Teď si spolu vyrobíme háda z papírových doliček, ano? Jo! A já vám řeknu, co budeme potřebovat. Dlouhou stužku a takovéhle ruličky od toaletního papíru. My jsme si je tady polepili krepovým papírem. Jo! Aby byly barevné. Tak. Jo. A teď tady z toho košíku si každý postupně vytáhne barvičku a navleče mi to na tu stužku, ano? Jo. Tak, Adam jak půjde první. Vytáhne si barvičku. Zelenou. Zelenou. Tak, zelenou. Dej na stužku. Tak, vytáhni stužku. Tak. Máme první kousek hada. Tak, Kačenka si vytáhne barvičku. Fialovou, takovou, růžovou. Tak, chytni stužku. Potáhni. Tak, navlačeme další. Taťanka si vytáhne barvičku. Taky růžovou. Tak, protáhneme tam stužku zase. Mám stejnou. Máte stejnou, no? Tak, paráda. Viktorka vezme barvičku. Ale tak růžovou. On nemusí růžovou, Viktorka si vybrala modrou, podívej. Tak, dáme modrou. Tak, vytáhni stužku. Paráda. Až uděláme hada. Tak, Daneček si vytáhne barvičku. Tak, jdi se posadit ještě. Kterou? Žlutou, sluníčkovou, tak. Trko, posaďte ještě na chvilku. Ještě budeme táhat další barvičky asi. Tak, výborně. Uděláme většího hada? Ano. Tak, ještě Adamek vytáhne nějakou, pojď. Třeba oranžovou. Tak, oranžovou. Oranžovou. Je tam? Už je tam, výborně. Tak, Kačenko, ještě jednu barvičku. Tak pojď ještě vybrat, ať máme většího hada. Tak, Vicky, vyber si. Udělej místo ještě Kačenka, ať může vybrat. Bom, nevadí. Tak, Kačenka si vezme. Tedy růžovou. Tak. Dáme růžovou. Kde máme stužku? Jaká to je barva? Modrá. Tak, ještě Viktorka dá barvičku. Máme tam někdo tu stužku? Tak. Tak, super. Tak, Kaťanka ještě. A Daneček si bude vytáhnout. No, máme vlastně z druhé strany. Tak, vytáhnu z druhé strany. Která to bude? Tak. To je zelená. Žlutou, sluníčkovou. Tak, vytáhni. Tak, já myslím, že hada máme dlouhého. Tak, poslední barvičku dáme modrou. A už stačí, dáme ještě modrou a myslím, že už to bude stačit. Teď tam tu stužku takhle provlečeme. A uděláme si tam uzlík, jo? Uděláme tady uzlíček, aby se nám to nevyblíklo. To je zelená barvička. Adamku, půjdeš namalovat oči? Tak, uděláme hadovi takhle dlouhý jazyk, tak to můžeme ještě ustřihnout. A Adamek půjde za mnou a stane fix a namaluje tomu hadovi očička, nos a pusu. Tady. Jo, tady má jazyček, tak tady je očičko. Je tati. Tak. Je tati. Jedno oko. Druhé. Tak. Je tati. Nosánek. A pusinku, že? Tak. Je tati. Výborně. Je tati. Je tati. Tak, a teď se podíváme, jak se nám ten had podařil. A je tak dlouhý. Yeah. Jak se umí plazit dokola, podívej. Kus? Tak jako, pojď Viktorce hádá, jak se zkusí, jak je dlouhý, plazí. Yeah. Plazí se?